Čau, jmenuji se Šepík, já vás vítám u dalšího ráno, dneska společně zahrajeme Brawl Stars, ale můžu se pohybovat jenom střelama Mika, takže jo, bude to dost těžký a obtížný, dostal se na to těším, dejte like, odberte zvoneček a jdeme na video. Ok lidi, jsme tady krásně ve hře, no a já bych šel asi sola, no a by the way, už jsme tady splnili krásně tady ten event, Godzilla event, jo, Ultrasami, tady krásně jeho klub, no a máme tady krásně, už jsme to splnili, jo, takže super, mám ten skin a tak, takže jo, a já bych to asi nezdržoval a šel bych první hru, máme na něj 22. rank, takže doufám, že to nebude nějak těžký obtížný a doufám, že ani moc neproděláme pohárku, protože to by bylo docela blbý, si myslím. No a máme tady už první hru, se to startuje krásně. A jak můžete vidět, tady Mortis, Dynamike, další Mortis, Cold. Ok, to bude dost zajímavý. A jo, vlastně, sorry, já už jsem úplně zvyklý, takže bude to teda dost těžký. Už jsem se normálně chtěl pohybovat, jeskámo, ale to samozřejmě nemůžu, bohužel. Doufám, že to nebude moc těžký, ale myslím si teda, že ultra, protože tady nevím, jak děláme. Už jsem vlastně točil video, že můžu hrát Brawl Stars, ale můžu se pohybovat jenom střelama toho Mortise. No a to bylo docela těžký, takže já bych zkusil to tady jako, no tak někdo spektejtí, super, bude si myslet, že jsem Elko. Tak, budu to muset nějak trošku přeskákat, no to je fakt blbý tohle, no kámo, on mě zabije tohle, on mě zabije, tak to je blbý. Ok, on jde pryč, ok, tady je Larry, tak já musím odskočit, no to je debilní, to je pomoc, kámo, počkej, já jsem se nabít útok, abych teď odskočil, ne, prosím. Počkej, ty fakt, teď jsem se úplně soustředil, kámo, ne, gadget hezky, to jsem krásně udělal. Kámo, tak ale teď se fakt soustředím, já nemůžu co dělat, já nemám, počkej, on do mě střelí, ježiši, ne, kámo, tak to je hrozně těžký. Ty bogy dobrý, hej, tak to nechápu, pak jsem se z toho dostal, kámo, já jsem prostě vůbec nemluvil, protože já jsem se na to hrozně soustředil, ale tak teď už konečně můžu to, tak to je blbý, počkej, bum, hop, ok, hezky, ok, kámo, on po mě neutočí, hezky, kámo, to je frér, let's go, easy, počkej, já zkusím sem, oci, já si taky myslím, že natáčím video asi, nebo já nevím. Kámo, ne. Ne, kámo, pomoc. Já jsem krásně vekřový, takže to je jako docela bezpečný, ale nevím, co budu dělat. Ten brok tam jde někam dolů, tak zkusíme to nějak to. Hop, hop. Kámo, tak teď můžu skočit tam a zpátky, jako pro flex. Hop, ok, on tady není. Easy, kámo. Hop, ty foky, hop. Hop a zkusíme. Hop a hop. Kámo, tak to je frajer, let's go lidi, on nám to takhle nechal, protože on si asi taky myslel, že natáčeme video, ale tak to je frajer. Tak to mám rád takový lidi, tak já se zkusím přidat, čekaj, dám battle log a kde byl ten týpek? To je první místo, druhý místo, to je on. Ty vogy nice, to je mega respekt plus, ale to je jedno, jdeme na další hru. Ok lidi, máme tady krásně druhou hru, no a já bych šel asi semka trošičku a zkusil bych něco jako podniknout, takže hop, zkusil bych semka do křoví. Hele, a ty kámo, Mortis, bacha, ne, oh, hop, ono mě neví, to je noob, btf, co dělá, kámo, to ne, easy, ok, boom, dal jsem mu krásně hit, jo, prosím, ten hit by ho tam dodělá, a on dodělá teď i mě, kámo, on dodělá mě, to je blbý, ne. Hej, ale jako reálně zatím se nám lidi daří, kámo. Vyhráli jsme první hru krásně, což je dost dobrý, no a já bych asi skončil, tak bacha, on teď půjde pro mě. A on bude střílet určitě. Jo, on chtěl střílet, ok, jasně. Hop, krásnej, bum, hezky, bum, no tak to je debilní, ne, kámo, prosím, ne, come on. Ale tak prostě on vidí, že se nemůžu pohybovat, tak mohl mě nechat jako předtím, ale tak chápu to, no. Tryhardí to a prostě to hrajou, ale ok, tady ta hra byla docela zdařená, druhá hra, no a jdeme na třetí hru. Ok, máme tady krásně další hru, no a to je třetí hra a jdeme tady zničit tady tu Česku, myslím, že tam nikdo nebyl. Ne, je tam někdo, Riko, jo, tak to je blbý, ty vogy. Moje taktika asi bude, že si nechám dobít všechny ty tři hotbary, úplně všechny. A zkusil bych na ně, ok, on mě takhle krásně rozbije, děkuju moc krát. A teď zkusím jako skočit na tu čestku. Jo, on to rozbije, já tam skočím a odskočím pryč. Easy. Takže skáču proto, hezky beru to, odskočím pryč. A teď musím bacha, ok, on chce týmovat. Ok, on chce týmovat, já nemůžu, sorry, já se nemůžu točit. Jasně, tak to je fakt noob. Ty vogy, ne. Ne, on mě chce zabít, ježišmarja, ne, ok, musím si šetřit ty útoky hlavně. Kámo, oni tam týmujou, děláš si srandu. Ty vogy. To je debilní, kámo.
to je fakt debilní, do prkínka. Prosím, prosím, šakra. No, minus dva. Hej, tady ta hra bude. Kámo, prodělávací procent tohle točil, prostě procent to točil. To je tak špatný nápad, to je tak moc špatný nápad. Jenom prodělávám pohárky. První hru jsem vyhrál, to nechápu jak, ten týpek mě nechal, byl to frajer, ale teďka to bude trošku těžší. Donald Dunk, ok, hezký jméno. No, máme tady krásně hop a hop a hop, jsme u čestek, ale teďko nesi někdo přijde, to by mě zajímá trošku. Ale můžu dávat auto aim samozřejmě. To můžu, že jo, to je furt pohybování. Takže to asi budu trošku, tak to je blbý, tak právě jsme umřeli. Počkej, tak to už asi ne to, to je debilní. Počkej, až! Tak díky, no, tak díky. Kámo, to je no prodela, a ještě dá dislike, hej. Fuj, už jsme na 600, kámo, to bude hrozně bolavý video tohle, to ne. Kámo, máme tady další hru, no a kde byla to? 1, 2, 3, tady tu hru bych zkusil jako trošku prokempit, takže jdem do křovíčka, hop, a je to blbý, a jsme umřeli. Kámo, jsme mrtví, no počkej, nejsme vlastně, já budu jenom takhle přeskačkovat na druhou stranu. Easy, kámo, ten týpek se udělá naprosto. To je blbý, to je debilní, ne. Pomoc, ne. Jo, díky. To je frér, on mě dal do ultiny. Ty fogy, to je frér, kámo, let's go, děkuju moc krát. Hej, u tady tý challenge aspoň poznáte, že Bravo Stars je fakt mega dobrá komunita, jako reálně. Mám mega dobrou komunitu. Ty fogy, nice. Děkuju moc, je frér, kámo, díky moc, je frér. Ty fogy, ale já se můžu jenom pohybovat, to je fakt debilní takhle. Hej, bacha, crowde. Zkusíme jako trošku, počkej, já mám nápad, kam jdu. Počkej, já půjdu semka. Počkej, já půjdu semka. Jo, takhle, bum. Dám smajlíka, jo, dej mě, ne, jdou ty, no, mě tam chce zabít, on mě chce zabít, ten týpek určitě. On mě chce zabít, kámo. Jo. Kámo. Já se ale nemůžu hýbat, chápeš? On mě, no jasně, ne! On mě zabije, kámo, on mě zabije, ten frér. On mě zabije, ok? Easy, dal mě do, no to je blbý. On mě dal do ultiny. Zkusíme ho zabít. Ne. Kámo, jestli umře? Easy, on umřel. On umřel, let's go. On umřel, kámo, nice, kámo, krásně. On ho zabil, takže dobrý. Hej, tady to je fakt super, tady to, kámo, mě baví s těma lidma, protože ty jsou super. A nejsou toxic jak něco, kámo. Yeah. Tak, ale teď to bylo offus, kámo. Teď to bylo offouse reálně, ok, tak nevím, kde vystoupí. Tam je Leon, jo, tady je, tak to je debil. Sakra, ne, on je, tak to je fakt, kámo, mě zabil. Kámo, ten Cordialis to tam hezky dává, ale máme aspoň plus jeden a máme krásný quest, let's go. Ty vogel, tak to je fakt blbý. Kámo, fakt nemám rád tady ty lidi, prostě. Kámo, mě zabila, jo. Ok, lidi, mám tady další hru, no a já se vůbec nebudu bát a zkusil bych hned jít takhle krásně do křovíčka k tady tý bedničce a zkusil bych ji možná vzít, takže musím se nastakovat všechno. Tak tady je Emska. Zkusím na ní nálet nějakej. Hop. A je tady. Kámo. Ne, kámo. To je prodělávání pohárku. No, kámo. Ok, lidi, máme tady krásně další hru, no a máme tady ty dvě čestičky, takže já bych se možná jako nejradši pobral. Jak můžete vidět, tak tamhle je Crow a on tak s nějakým týmu je hned, to je fakt skvělý. Bum, ježišmarja, ne. Kamo! Dobrý, no, tak GG. Ale jo, díky, že jste se koukli na toto video, bylo to super, no a jo, zahrali jsme se tady, prodělal jsem s ním asi jenom 15 powerků, takže dobrý. Bylo to dost zajímavý a bylo to dost jako dobrý hry, ale byly jako teda dost dlouhý, to musím říct. No, takže jo, to bude asi všechno, co jsem chtěl říct, mějte se hezky, dejte like, odběřte zvoneček, těšte se u dalšího videa a ještě jednou vám děkuju za 1000 odběratelů, zatím, čau.